Jsem byl. Dopneš mi vypo? Co pak je? Hej. Hej. Ale kouslo. To mě sere, vole, on furt O 2/3 byl za mnou, z 300% ten čurák. Lost Jo, 2 badaba. HP and 11 HP. Okay, buddy. Ty pičo. La pesadilla. Tak ty máš starý AMDčko, to by to bylo. On nic, vole. To už je blbý, ale. Tak to bylo... Ty pič... Boži, ale mě ujíždíte všichni, vole, to je nejde, vole. Co? Co? Channel switch. Co pak? Čau, jdem potka. Cruiser, co mají v korbě. Takže on se přestane pohybovat. Ty pičo. Kurva fix. Policie jídlo. Pochybuji, že na té škole... Píčo. Jde jak na debu. Furt nejsou otazní jak nějaká mikrovlnka, ty vole. To vole, jsem mrtvej, vole, čurák, vole. Pěkný. Dobrý, jde co? Ne pičo, white. Tak... Jo. Ty pičo. Pěkný, pěkný. Hej, kombo! Jsem cinknul to IS-ko někam, kde má... Super plečka. Super sračka. Hej.
Tajně kafro, jo? OK, nemám problém. Ale ty pan. Tak já možná... A teď to je... Teď to je... 3. Ty pičo. Vy za smrti, kurva. Jo no. Jo, vole. Já jdu start. Kdo jede? Já. Já taky. Teď ten máme. Ty kokot! Hej! Jo. On domižuje. Ne, on ho nevidí. Já se o něj zabiju. Aha. Ty pičo, tak ten... No se mu ten pa... Hudbu, čekaj. Jo, a to je pravda, no tam je na tom jsou stovka, velký mrda, budu to táhat dvoje přes 4 metry. Komu napíšem? Na vodku, jo. Hláško, jestli... Udry. A? Naši nejlepší hráči. Ten byl taky špatný. Hej, to TVP je taky úplně nechutně lákavé. Právě čuráci. No ty vole, to je Dobrý, no. Ber to. Jo, vole.